Já nevím. Prosím? Šumperk má republiku na ženské. Bude? Budou pořádat? To je dobrý, no, nemáme to daleko. Super právě, Jsme mohli prohrávat 2-0 za minuty. V pohodě, vůbec nehrajeme. Jsme hráli venku, v Kocni dáme 8 gólů a dostaneme 10. Kdy dáš 8 gólů venku, mě řekni. No. Takhle brankáři. Pojďme, Gama, spol! Pojďme! Dobře. Dej to! Ještě hej! To dostaneš, ne, tohle? No, no. Tři jsou tam. To třeba vystřelte. Dobře, Peťo. Tak u 16 mu dala 6 gólů tady v té hale. Ty 16letý kluk, to trošku musí ho trošku zatížit. Zkoušet ho kluka. Hm? Ne, on má 16 roku, ten brankář. Takže U16. Za U16. No. Signál! Chlapi, čekám na signál. Jdem tam! Kluci, vysvětlete si to předtím vždycky. Čekám na signál.
Kolikrát jste jela? No jenom do Jeseníku. To 3:30 přijde i návštěva. Mám se, že budeme o 3:30 doma. Dobře, dobře. Dobře. Okay. Dobře. Jedem Kamaskol, jedem! Nic mi nepřijde. Nic mi nepřijde. Jako si to odrazí tady je vždycky soupeři. Dobře, Ceník. No to vápna. Dobře, dobře, kluci. Jeden krok chyběl, no. Co dělá? Teď tě to malém Honzo ještě zarazilo do země. Útok tady na duba. To by byl průser. Mohl jsi to mi za sebou. Zkoušejte to zálky. Pojď, pojď! Pojďte, to taky nezavře na tom říct, že? Ne. Jste mladý. Mohli ti říct, jestli to odrazí ještě tím. Pojďte. A zas to. Tak to bylo super. Pojďte! Kluci, co tam vyvádíte na tom hřišti? Kolik to je jedna hrubka na druhou. To neměl ten balon v moči. Už to kope, ale. Já nevím, Komu to dá přímo na nohu? Ale to neměl ten balon v moči. Oni povedou 2-0, já ani nevím, jestli umějí hrát. To může být rád, že dostal kartičku.
A to jsou takové, on chytá tady úplně čistý, vychytá. Že tam zajel, že tam vzal zezadu. Ona ta jasná, já bych možná ještě přikořenil. Že? Se bavme rovně. Bylo to pentle jasná. Kluci, pojďme hrát! Až to na filmovat. Kurňa, on je 16letý golman, 6 golů od naší 16 dostanul, na něho nevystřelil. Za 7 minut na něho nevystřelil. Tak ať na něho vystřelil z dálky nebo něco. Dobrá, dobře. Tu nahrajeme přímo mu na nohu. Nevyužijou ten moment, kdy to mají dopředu. Oni přejdou toho, co zase musíme vracet zpátky, že? Už to mají otevřenou předu. Už jsme za ním a už zase se vracíme zpátky. Dobře, to je ono. Pěkně, Lubo, pěkně. Ale Pavle, ten golman nebude jako špatný. Ale já neříkám, že je špatný, ale od naší 16 dostal 6 gólů tady v té hale. Před 3 měsícama, jo? Tak proč by nemohl dostat od nás? Takhle to myslím. Já neříkám, že je špatný. Měli jinou obranu, jasně, to hráli 16 letí, že? Ale oni mají toho hlavního brankáře, ten chytal za 18. To je takový starší už. To už bude starý kus, no. To je starý kus, 18. No. A pojďme hrát! Co bylo napsané na internetu? Že se odměníme bojovnosti. Nedej, kluci. Bylo to tam napsané, že? Že se vám přijďte, odměníme se vám bojovnost. Bojujou. Proto jsem přišel. Bojujou. To budeš mít. Se vším si stačí, záleží. My se vždycky učíme sami, aby přesvědčujeme se, že můžeme bojovat. Co na tom nejhorší? Byste úplně klidně mohli být celou sezónu úplně v pohodě. Mohli, to víš, že jo? Už jenom ten blbej Fridek a byli jsme v pohodě. A pojďme a nevymýšlej nic, vystřel na bránu. Zase to zastavili, že? Už byli tam, už to padli. Joňa dá gol. Signál číslo 8. 5. Oni jsou otočí. Tam je to rád do fauly. To je beznaděj. Ty jo, to je beznaděj. Ale lepší, jak jim to namazat. Ale jako tomu signálu nerozumím, on jde a oni to kupí, když mi žádný člení. Chápi na něho! Zas gol. A to byli 2 sami, ještě jeden byl sám před brankou. Já jsem ho vymotal, ale. Bude 10-0 takové. No, nestačí mi, ty nabíhající.
Ten si ale dobře na kraji předal balón a dával krásně pod sebe. To bude 12-0 s takovou. To je každých 10 minut 3 góly. Fakt ale dobře. No, naši stačí ty na Když nehrajou vůbec. Ale byli dva sami před brankou, 10 to je 16, ti byli druzí od konce nebo třetí od konce, ta 16, ve kterou on chytal. A tady přijdeš za mistr světa v chytání. Sebevědomí, jo. Jasně, ta obrana je to chrání, že jo. To nemá ten čas. Ale nemůže mít tu kvalitu, nehledě na to, že tady nevidím dlace nebo tak ustřel se vidí. Si sliboval to, s hlasem prohrajem 20-0 doma. Havířovi, my jsme Havířovi dvakrát prohráli letos a oni tam vyhráli 9-0. To se bude dít tady, že? Tu má VŠBčko 12 dní, Striptem 17 dní. Pojďme, kluci! To rovnáme! Pojďme! Pojď bojovat! Střelíme! Trošku pohyb. A vystřelíme z dálky taky. Na středa takový blbej den. Středa nesadí. Vystřel, Paťo. No, to je už samo zasekávač. Pojď, chceme! No vidíš, takhle jsme ho vydávali na zemi. Pokoženého. Už se vedou! A když dáte 3 góly, přijde i Eva Farna. Jedem. Tak ona je skřínce, ne? Jedem. Tamhle aj kluze. Co? Aj kluze můžeš dostat. Kluci, zkusíme vyhrát. Jim to vůbec neublíží, když vyhrajeme. Oni jsou druzí. Pojďme. Oni jdou přes celou Moravu, aby to vyhráli. Trošku je potrapné. My to viděli. Ty to neviděli, paní Holáčko. Bojuj! A zase je tady volný. Děti! Kluci, jsme statičtí pomalu. Běž nám do toho vápna. Dobře, vidíš, že to jde. Vidíte, že to jde. Naraz to jde. Kluci, pojďme! Dvakrát překonaný golman. Luka, ne? My jsme, ne, to vůbec se nepískal do mě. To se nepískal? Musí být aktivně bojit na balonu. Jakkoliv. Mám tady, mělo. No, možná je to Byli to byli to být kondiví ve stavu 2-3, domácí 2-3, z jednoho útoku, z jednoho útoku. A projeli 3 kroky. Když nelámá zápas, prostě může jaká dali ve hře. Pojďme do toho, zkus vystřelit. Dobře. Výborně. Tak člověk může být 10 Má zakrytý výhled, střelíme. Pojďme, kluci. Pojďme. Valíme to tam do něho. Pojď rád. Tak kdo nám chce dát zadarmo? Kdo nám dá nějaký gól zadarmo? Dobře, Honzo, dobře. A dobrý je tam. Pojďme. Čilíme to tam.
Napal ho tam, někam. Nevadí, kluci, pojďme, to přijde. Kluci, jedem! A zas to domů, a zas to dáme domů. Zas to tam dáme. A jedem! Na co čekáme? Nevadí, pojďme! A máš jedem! A už zas přejde přes 2 a je konec. On obejde jednoho chlapa a jdou 3 na 1. No pojďte mu, ale A tak. zase. Dobře, kluci. Ne. Pojďme, kluci, pojďme. Zkusíme vystřelit z dálky. Co se stane? No, Miličku, To je počkej. škoda. Načasování. Nenahrajeme. Dobře, pojďme tam. Zkus ho, ne? Dobře! Jo! Dívej se na to! Mistří! Mistří! Už mi to! Hej! Dobře! Ještě A mistr republiky do 18 let Honza Vavrak si na patří! Trošku to musíme, víš? Mistři, jedem! Mladí musí trošku držet tu pochodem. My jsme v Chocni taky vedli 3-0, ale 6-3 jsme prohrávali. On spadne. A už je to zahájí. Kluci, nepadáme, bojujeme. Já vím, že ne, ale kurňa. Dívejte, že se to dá hrát. A proč padl gól? No, se odrazil míč k našemu. To musíme zkoušet. Ale nevidí. Ježiš. Hezký! To bylo pěkný. Vem si sičku. Ještě to nej! Ještě! Další mistr republiky Daniel Schneider! 3-3! 10! Za chvilku přijde Eva! Jeden, kluci. Emoce musí být, jak nejsou ty emoce, to tě nebaví, že? Ty, ale je pravda, že ty jsi rozdával radost kolikrát, že to stálo za to. Mně vždycky přišli chlapi na to, na Krajský Přebor a když jsem nechytal, tak říkali, že vrátí lístky, že chce vrátit lístky. Samozřejmě, to bylo vždycky plné. Chlapi, bojujem! Jedem! Gama spol! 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 Vidíte, že se dá i liga porazit! Co se hádáš? Bojujem! A povedem do poločasu. Pojďme! Nějak kdyby se jich ptali, jestli můžou dát góla. Nevadí! Pojď bojovat! Nevadí, kluci! Jeden balón! Vidíte, naraz golman 3 střely a 3 góly. V řadě jako. Pojď bojovat a vystřel z dálky! Jo! Ale musíme jít, pojďme!
dobře. Pojď, pojď. Dobrý a šlapem. Peťa, prověř ho záky. Ježišmarja. Jsme mohli víc, jenom trefit bránu. Kluci. Pošlapat, pojď. Ukažte se mu. Hága, je tam, pojď Kavi. Výborně. Jak si to změnilo, že? Jak se to změnilo? A je to jenom o sebevědomí, to je celé. Pojďme kluci. Vidíte, naraz ten golman ze 3 střel nic nechytl. No, ale i v té hře jako. Jo, že jsme tam naraz byli před tou bránou, volní. Jenže my jsme předtím ani to neskusili. Ani jsme to neskusili. Obava z toho. No. Pošli to! Nechoď domů furt, neměj strach. Předtím ještě jak tam šel. Ale už na kliku ta fakt. Eva už přijde za chvilku. Dobré kluci, pojďme. Je tam! Ježišmarja. Ještě gole, je tu Eva. Chtělo dát mladým. Přijde, neboj. Bojuj. A jadej si to! Pojďme chlapi. Pro radost si zahrej. No Jura neumí motivačně vůbec jako nažavit na zápas. No, dej mu to! Dokud ho má za zádama. Golman přešla. Ona upozorňovala rozhodčí. Kvůli něm spijou všichni na tom hřišti ještě. Dobře! Od sebe! Si nedáme nahrávku, to je taková škoda. My ten míč máme a nedáme si. Pojďme kluci, kam vás spol. Odpovědně, jeden na to. Já už jsem viděl Evu! Už to byla, už nakukovala. Eva už nakukovala do haly. Pojď rád! Dobře, pojď, hej! Naši hráli v Chocni a nadávali jim do Poláků, Chocňánci nám nadávali do Poláků a teď přijde Třinec k nám. Pojďme chlapi, jedem. Máte tady takový malý polský derby, no. No, polský derby, ale jo, slezský derby, ještě Fridek, Slezani. Pojďme, jedem. Pojď zabojovat. Eva už je za dveřami. Dobře kluci, dobře. Pojďme kluci, jedem. Pojď zabojovat. Dobře. Jo, super. Oni ho nechají, oni se na něho čumí, jak on to kluky kopá. Pojďme kluci. Na celou dobu tam jsme a necháme ho to dorazit. Nevadí, ale pojďme kluci. On chytá v takové formě, on chytne čistou šanci, dorážka, oni ho nechají dorazit. Ale to je chyba obrany, ale to už. No, jako ty hráči měli se zapojit. Předtím, u Nevadí, té penalty vychytal dvakrát. Ale zase si to vem, ale že to, zase si že se v něm odrážil balony do toho, taky přestane, to je celý zápas, víš? To je úplně až neuvěřitelný tohle. Kopne a hned to jde soupeř.
A vystřel na tu bránku. Dobře, to šlo jít. Měl štěstí, že ho trefil, jo, ten golman, jinak byl gol, dobře. Dobře stál. To je ono, střílet. Dívej se na zadní. Dolů. Zašlo dolů, teď čo? ROH, pojďte. Pojď ale hrát. To, aby měli sluchátka v uchu a furt je dirigovat. Zašlo na zadní. Dobře, kluci, pěkně. Třeba tam bylo vteřinku později. Kam je ta? Ježiško. Dobrý je to. Dobrý, bojuje. Dobře, kluci. Pěkně vás spol. Hudba. Takové chybičky tam měli, že? My hrajeme tak naivně vzadu. Golmana máme dobrýho. To byla chyba u toho gólu, On že chytne zaspali. čistou šanci a on to tam dorazí. 4 lidi jsou u branky. Nikdo to Je, ale to škoda, že takový levný gól. Přiznejme si 3 metry celovější. je samozřejmě. Hlavně jsou dobří 1 na 1, že oni projdou, kdy chcou projdou. Drží balon, Jsou lepší. Ale my taky tady jsme dali 3 góly během Taky to udělali. 3 minut. Měli štěstí, tam se to odrazilo, že jo, do bránce. Proti Kozácku. Ale mně připadá, že jim furt musí říkat, máte šanci, hrajte, máte, oni to nechápou, že mají tu šanci. Já to myslím, to neřekne trenér. Si ho střílet. Bylo vidět, Pavle, že první 10 minut byli posraní akorát, jo? Než vlastně začali hrát. Bude dobrý. Pojďme, jdem. Pojďme, dáme spolu! A vidíte, už to hotový. Pojď hrát. Dívej se, netíš! Dívej, tak to tam hodí, to Bošovi. Ale to se tam nabíhá vážně. Posuň to. Jo. Dávej to! Otoč! Jo. Dobře, výborně, super. Dáme spol! Jdem do něho! Zas bude gol. A už je tam sám, co to vrát. Do něho! My jsme tak těžkopádní. My máme balón a naraz on je u míče. Jsou takový pohyblivější. No jsou. Dobře, Kubo. Vystoupí na něho! On nás drží na dvorou a oni čumí ti hráči. To je dobré. Je. Výborně. Jdu! Dva fauly za sebou! Tam do něho žluká! No, ho tam napadne! Po odehrání míče ho tam žlukne! No. Jdu! Chlapi, hrajem. Nebuď to! Pojďme, bojujem. Pojďme, kluci! Pojďte hrát. Klidu! Jdeme dál.
Nehádáme se s ním a jedem. Pošli ho. Pojď, pojď! Ještě stihnem. Stihnem koncovku. Vystřel, vystřel. Konec. Ne, pojďme, ještě jeden gól. Hned vystřel. 2 vteřiny, Lubo. Stačí vystřelit. Stačí vystřelit. Dobře. To by platil gol. Pojď do toho. Zkus vystřelit. Dobře, dobře. Hlavně jim to nedá. Nevíme, co budeme vůbec hrát, to je těžké. To je 2 u sebe, zbytečný. Pojď bojovat! Pojďme do pohybu. Dobře. Do šlápky do něho dobu, když dostává balón. Pěkně to se Zas Bego. Ty vole, Paťa malem dal gol. Dobré, kluci. To šlo od jejich hráče. Pojď! No, pane bože už. Kurňa už sám si bráno. Narve to do země. A kdyby to zvedl, tak byl gol. Dobrá akce. Dobře. Pojďme do toho. Pojďme, kluci. Ono to půjde. To je moc naivní, to bylo hodně naivní. Přes 4 hráče chce nahrát. Ten ještě je schovaný, kdyby si No, ten to ani nemohl čekat, že? Ale on neměl na výběr teď ještě. Vystřelit, lepší vždycky No, vystřelit. chce to aspoň vystřelit. Nebo nejlepší zakončit, aby nestratili balón. Pojďme do toho. Dobře, kluci, to vyjde. No! Ten moment... Zajímavý. Oni vždycky tam najdou naši nikdy nejdou. Protože my utočíme furt do poli. Že my nemáme tu rychlost za goní. Kdo jiný může vyrovnat než mistr České republiky? Honza Lovráč, 4. Pojď tam, pojď, nemá
A zas gol. Zase tam projde úplně lážo plážo. Ale pěkně si to stálo, to jako... Nechali mu tam místo. Ještě! A pátý gol střelil Honza! Vavráč! 4-4! A ono to půjde, ne že ne? Dobře, kluci! Nemáš to jevu? Josef Gabčo, Olympik Mělník, ono to půjde. Valíme to tam! Nemáš to jevu? Pojďme kluci, bojujem! A bráníme! Dobrý, a bojujem! Papi, my jsme venku prohráli, my máme co vracet. Pojďme, kluci, zkusíme. Pojďme bojovat. Ty si na středa, Skuzo. Pojď bojovat. To byla reprezentační trenér. No. Máme tady 8 kluků vynikající. Máme tu 8 chlapíků vynikající. 9, ještě brance. Každý má cenu 100 000 minimálně. A zase. A zase. A zase to tam jde. A zase. Už toho nestane. To není možný tohle. Zas nahrajem do gólu. Jsme jim 2krát nahrali na gól dneska. Ale kolikrát on už to chytne a stejně ten gól dostane. Za tebou, hlíje ho. Kopejte to radši do autu pryč někde. Oni furt chcou kluci ukázat, že to umí hrát a jsou vtisní. Pojď bojovat! Pojďme, obsadíme! Dobře, dobře. Nevadí, ubráníme! Dáme gól! Pošli ho! A dej gól! Hlavně bránu. Pojďme, pojďme! Dobře, nevadí! Škoda, dobře kluci, dobře. Musíme to zkoušet! Hezky! Ale jo! Dobře, dobře. Dobře, kluci! Ježišmarja. Dobře, dobře! Kluci! Neschovávej se za chlapa. On to. A zase. Lepší tu přihrát! Nahrej si dobře. Jede, To není možný tohle. Pojďme, pojďme! Asi jo. A zase to nemá. Dobře, dobře. Už byl vtisný, ale dobrý. Zbroňa tam byl sám. Ježišmarja. Ale vidí, jak je důležitý střílet.
jak on to s námahou vyrazil. Nepuste tam. Ještě po tom balonu. A už je zase zle. Obsadíme to! Oni musí ten balon vzít za letu. To je jasný. A jak dlouho jsou tam kluci, ale ty už vystřídali, jen jsou tam pořád. Vyraž to! Kurva, to máte u nohy ten balón! On ho má u nohy, on ho neodkopne. Ale když víte, už si to nestíhají, tak proč nejdou do té branky? Oni jsou lepší, no, co chceš dělat? Ale ty důvodně stavky přibíjí. Stojíme u toho míče, stojíme. Necháme si Pane rozhodčí! A kdo dává? Oni to můžete nahlát, to aspoň brání. Haló? Dodal gol! Zeptej se, lavičky. Lavičko, dodal gol! Pojďme! Jsme tak naivní v té obraně, neskutečně naivní. Tam zával, tak oni potom Okamžitě je gól, protože to je zatím úplně... se z pozic a pak už to... Oni si dělají, co chcou před tou bránou. A jeďte! Kluci, hrajeme! Dobře, kluci, bojujeme! Vždycky zase se otočíme za zápasem a uvidíme, že jim 3krát nahrajeme na góla. 3krát jim 2krát nahrajeme na góla. No! Dobře! Dobře! Jo no, Tam nedali věk, 2 góly a dostali, je? přesně tak, no. Za chvilku nastane krizová doba. Teď se to bude lámat. Doba krize. Teď se to bude lámat, no. Já bych jim tak přál, aby to nebylo, ale to zase přijde za chvilku. Doba krize, že začneme zase vymýšlet. Zase. Podáď ho, bijou toho malýho. A judo se hraje jinde. Váňo. Má tam hodně Peťo, pozor. Pojďme, kluci, pojďme. Dobře, Peťo, bojujeme. Pojďme. Pojďme, kluci, jedem. Pojďme. Pojď bojovat. Pojď bojovat. Se zdálo, že tam ta pětka předtím byla hodně dlouhá, ke konci už byli unavení a nestíhali. Dej se, kabáta na domy. A zas gól. Dobře. Taky rychle ten končina. Pojď! Nečekej na nic.
Otočená, ještě se předáče. Tam je na té straně branka. Otoč! Chceš to pískat? Škoda, on odešel. Pojďme, Gama! Bude zraný, tak co má dělat? Tak ten balón, ne? Dobře, dej to! Nádej! Dobro, to je dobrý! Pojďte tam, ale! Na co čekáš? Proč mi to jde zkusit taky dokopnout? Už je říkám. Je potřeba střílet. Dobře. Potřeba střídat, no. Musíme to přitáhnout, potřebuje ještě hodně. Dobře. Zas nemá, zas to bude, zas bude hořet. Na nohu mu to dej. Z druhé strany. Dívej se, jak ti ukazuje. A zase dají gola, zase úplně zbytečně. Úplně zbytečně. Hraj to trochu něžně. Pojďte hrát, koci. Dobře, otočí. To je škoda. Zapínej ho! Pojď, ještě tam! A na 6-5 zvyšuje další mistr České republiky Daniel Schneider, 6-5! Pískej konec! Konec! Pískej konec! Vidíte, že to jde? Fakt to jde. To není fráze. Je. Vidíte, že to jde? Vidíte, že to jde? Honzo, dobře, bojujem. Aspoň pro diváky. Teď je to podle toho internetu. Vzadu se nesmí stát chyba, no. Teď je to podle toho internetu. Chtělo by to utíct o 2, o 3 góly, ať musí otevřít hru. Obsaďte to, ten pohyb. Super. A bojuj! Ten Kuba je vynikající. Oni, já vím, že je vynikající. Já vím, ale já mám obavu, že to všichni neví, že je vynikající. To víme, že je vynikající. Vydáme to, kluci. Nevynikající, my to nevyužijeme vůbec.
On chytne tady nájezdy, oni to doklepávají do prázdna. Dobře! To je bojovnost. Martin to taky. Pojď na něho, on už nemůže. Ne, chlapi, to nesmíme pustit. Peťu, tam máš. Váňo jeden. Hoši, dáme to! Vydáme to zadu! Tady už měl příklad utěkl. Oni mu vždycky tam dají balón a už to hoří. Tam má nízko, no. Oni jsou strašně silní 1 na 1. Pojď, Kubi! Bojujem! Dobře, bojuj! Dobře, Honzo, bojujem! No hákování tady. Tady to nepískáš! Dobrý je to, dobrý je to. Pojďme, kluci! Dobře! Pojďme, kluci! Lidu, obsadíme to! Dobře! Ježišmarja, to je špatný, jak mu to takhle dáš. Vrace! Dobře, kluci! Dvakrát ty náběhy! Obsaď to na tom hrotu! To je jejich mozek tady! Dobrý je to. I oni dělají chyby. Dobře, kluci! Třinci 6 minut před koncem vedli 5-3. 7-5 jsme prohráli. Teď musíme držet palce, ať se to nestane. Dobře! Povem, za tebou! A zas tam je dřív. Dobře, kluci! Musím to zavřít. Pěkně. Výborně. Dobře, Rajny. Co vystupuješ? Z dálky se snaží jenom co vystupovat. Pojďme, kluci, to přijde. Pojďte hrát, kluci, pojďte hrát! Máme to ve svých rukách, pojďte. 6 minut. Vrace! Dobře. Oni odvolají brankáře za chvilku a pak už to bude vabank. Dobře, Kubi! Odoláme, chlapi! Dobře, kluci! Chlapi, bojujem! To nemůžem pustit tohle. Tady přijdou lidi, to nemůžem pustit. Dobře. Makají, dobře. Kurňa, kdo by sázal po 10 minutách 0-3 vedem? Prohráváme 0-3.
My jsme v Kocni vedli 3-0, že 80 jsme prohrali. No to bylo škoda. Kdyby jsme měli ty mladí, tak jsme tam vyhrali, nebo jsme neprohrali. Ti mladí to je tam Ale tak tři kluci hráli taky okolo zápas. No, tak to je úplně Co to je za dobu? No. Ten koubor jaký blbý nemůže je nechat, když vyšel. Jdeme záchranu a ještě odevzdáme vlastně vodu. No ale on je nechá se honit 2 hodin, když mají 7 zápas, tak jako je blbý ten koubor. Nevím, proč oni tam jdou, jako vůbec ty kluci. Taková příprava, jako by to úplně nepostojí. Ještě co No a 3 dny bez. No a oni ještě odsud z Becidu hráli. Teď to chce zabetonovat a děj se vole boží. Oni budou hrát signál. Jeden za vás pol! Kluci bojujem! Jedem! Kde to? Tady máte jakýsi zelenýho kluka. A dejte jim gól přes celý! Nemají tam golmana. Nechtě mu! Tak! To je ono! Dobře! Dobře, Blaďo! Tady ta! Ten zelený chce dát gól, bacha na něho! Je to trošku zlehčí, ne? Musíme to trošku zlehčit, ne? Nehádejte se! Za tebou! Dobrý! A v pohodě! Dej mu gól! Dej tam! 5 minut. Běž do kasy! Bojuj, vrať se! Na pozice! Tak! Udělaj chybu! Udělaj chybu! Dej gól! Nám není přáno dávat tyto góly. Kolik my jsme měli už těchto šancí a nedáme. Za tebou, nedej ho vystřelit! Vytáhnem to! Bojuj! Tady to musel vidět, ten svíně nejvíc. Vytáhni se, Peťo! Dobře, Peťo! Dobře, Peťo! Dobře! Pojďme, sebere! Ne! To není možné, že to tam takhle projde. Dobře! Pojďme! Bojuj! Si chodíte! To je hrozný. 3,5 minuty. Pozor! Tak on šel do toho na dlouhou nohu a zarukoval kotník. Ale něco to nemože. No. Když byl ten gól, tak to bylo super. To bylo úplně cený. Podrž to! Kluci, nahrajte si balón. To není možné.
možný. Dobře. Nechceš to jít pískat? Nahrajte si balón. No. Můžeš to jít pískat, neslyšej. No. My máme takovou možnost. My to hned rozdám. Pojďme kluci, daj to! Ukecaný ho obrňte. Dobrý. Dobře. Super. Hej, hej, hej. Vydržíme! To čekání na smrt. Pojďme kluci, nevadí. Škoda, že nebyl ten gól. Dáme jim gól. Proč to umíme? Nevím! Vypal to. Pojďme hrát, kluci, podržme balón chvilku. Lubo, zkus ho, jestli vychytá. Podrž balón. A teď to zkus! A je zle. Ale kula, tam byl fál, neříká, Ale to že je ne. jedno, nemá co oplácet. Je to jedno, že byl fál, ale píská, tak je to jedno, no. Když myslíte, že je to jedno, je píská fauly. Tak asi máte pravdu, no. Je tak. Je to, hlídejte to. Kluci, podržte balón chviličku aspoň. To není možný. A už zase je to pryč. A už zase jsme pod tlakem. Jsme to odevzdali jenom. Naši teď to byli Benker, ne? Oni mají jinou kvalitu na tohle. Budou hrát tak dlouho, až bude gol. Pojďme, Joši, pojďme do Když je s náma jenom Bůh. Jo, to už jenom Bůh je s náma už. To už jako, my nepodržíme balón ani 10 sekund. Pojďme. To není možný tohle, takhle hrát. A zase je odevzdám. A zase to odevzdáme pryč. Dobře, kluci. Nepodržíme míč. Víš na něho, hej, je hotové. Je, to dá tady tak. Jasně. Ne, to je co. Tak to jsou koukat, jsem to dal sem, tak. To už to tam bylo. A už je zle. Smyčka se utahuje. Dobře. Nahrajte si! Nahraj si! Dej mu to! Pane Bože! A už vteřinu jsme měli balón a už zase to jde zpátky všechno. To není možný tohle. No. Já nemůžu natáčet teď. Co vám řekne, vole? A dej gól! Vystup na něho!
My to fyzicky nezvládáme, fyzicky máme problém. Fyzicky máme problém, no. On už je tam dlouho je unavený, no. Fyzicky už to neutahuje. Už to nezvládá. Držíme, daj! Ještě 12 vteřin. To je pro ně, ale oni mají matchball teď. Pojď! Dobře! My jsme tu měli balón a my vůbec si nenahrajeme. Vůbec si nenahrajeme ten balón. Dáváš gól! Daj mi blíž! Zlatý bod! Kluci! Zlatý bod!